Všechno vypadá normálně. Jak se cítíte? Skvěle. Chtěla bych už do práce. Jestli už budete příští víkend v pořádku, Cassandra chce vzít k jezeru psa, aby se proběhl. Nechcete jí taky? Ano, ráda. Fajn. Zavoláte mi sem Daniela? Ano, jistě. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku, šel za ním. Myslivec, péro na klobouku, pejsku náš, co děláš, že jsi tak vesel stále, řek bych vám, nevím sám, a skákal dále. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku, šel za ním myslivec, péro na klobouku. Nespíval jsem. To bych přece věděl. Ani neznám slova toho skákal. Myslivec, péro na klobouku a skákal pes přes oves, přes zelenou louku. Dobrá. Jestli tomu říkáte zpěv. Urgo? Víte, nemohl jsem si pomoct.